Dobrý den, chtěl bych tady ve střední Kambodži poděkovat všem, kteří si koupili tento certifikát nebo o tom uvažují. Ten certifikát se jmenuje domácí bioplynárna a my tady u jedné takové stojíme. Je to zařízení, které pomáhá rodině z trusu zvířat vyrábět plyn, který potom rodina používá na vaření a na svícení. To zařízení má cenu přibližně $550 díky příspěvkům z České republiky, jednak skutečnému dárku a jednak příspěvkům rozvojové agentury české vlády. Přibližně 1/3 jsme schopni rodině přispět, zbytek si půjčí a splácí to. Pro rodinu to má ovšem obrovský význam, protože šetří dlouhodobě přibližně $30 až $40 měsíčně, jednak na dřevu, jednak na času, který by běžně na vaření potřebovala, jednak na hnojivu, které nakonec ta bioplynárna produkuje. A kromě toho se šetří přibližně 3 tuny dřeva ročně na jednu rodinu. Zdá se to hodně, ale je to přibližně 8 kg dřeva na den, které by jinak rodina zpracovala na vaření. A to má obrovský význam. Díky příspěvkům z České republiky tady bylo vybudováno téměř 2000 takových bioplynáren. Chceme v tom pokračovat a tak mi dovolte poděkovat všem, kteří si certifikát koupili a požádat i ostatní, aby o tom uvažovali. Děkuji vám.